Stále ve fotolabu, v továrně na fotodárky, kde se vyrábí fotoknihy, ale spousta dalších různých předmětů. Musíme uznat, že to jde skvěle, tak co bude vyrábět právě teď v rámci své dnešní služby, tak to jsme zvědaví. Ivet, je to tvoje. Čemku. Děkuju moc, dneska jsem operátor výroby fotoknih. Co už máme za sebou, tak to je tisk a teď budeme řezat a lepit. Moc se na to těším, se mnou je tady můj učitel Libor. Ahoj Libore. Ahoj, dobré ráno, Iveto. Budeme řezat. Super, tak příběh to jsou Velikonoce. Příběh výroby se ve fotoknihy pokračuje, takže vezmi si to svých tisků. To je moje, co s tím? Vlož ho do prostoru řezačky. To znamená, až na doraz, takhle. Až do zádu, tak. Můžu tak. Si to něčím srovnat? Jo, máš tam po levé ruce takový špalek, takže jo, ten použij. OK. Tak zepředu ještě trošku srovnat. Prýma, šikovná. Tak. Komplet? Tak, špalek dáme pryč. A teď budeme řezat. Jak? Tady oběma rukama, kopí dvě tlačítka a zmáčkni. O, páni, kdyby tam byly ruce, to by bolelo. Hlava, jedna velká gilotina. Tak. Takže tohle dáme stranou, to se vyhodí, ale tohle. Tak a teď půjdeme na další krok, máme nařezáno na požadovaný formát. Dobře. A my to budeme teď lepit, spojovat dohromady. Potřebujeme ještě k tomu nějaký papír? To ti všechno povím u toho automatu. Dobře. Tak Libore, povídej, co Takže, teď? Takže, vezmeš papír na předsádku. Co s touhle první stránkou? Tu tam nechávám, taky mě nepatří. To je samozřejmě stránka, která patří nám. Ta je jenom orientační. Dva papíry, jeden. Dopředu, jeden dolů. Od to, počtos, tak. Aby to hezky lícovalo. Tak. A tady tou stranou, co máš při levé ruce, tak vložíš do lepícího automatu. Takže ten kód musí být nahoře, předpokládám. Nahoře. Tady se to asi taky musí srovnat, protože kdyby se to slepilo špatně, tak by to asi nebylo moc hezké. Ta přesádka musí lícovat s těmi vlastními tisky, které jsme předtím vyrobili. Dívej se, u mě dobrý. Co tak. Teď? Připraveno máme na monitoru nastavené formáty správné, takže můžeš podle toho tlačítka, vidíš nahoře, takže můžeš mačkat a budeme lepit. Už se nám to rozjíždí, už to pracuje hezky. Ještě jednou, podívej se, hlásí mi to tady, že ještě jednou musím zmáčknout. Zmáčky, tak oběma rukama a jedeme. Listy se ofrézovaly a bylo naneseno polyuretanové lepidlo. Jedeme dál. Nechceš to zkusit ještě jednou? Určitě. Tak. Vezmi si tady štusek další. Opět první stranu dej pryč. Připrav si listy předsádky. Mně to tak jde. Počkej, Libore, to musíš říkat ty. Dobrý. Chválit budu až na konci. Dobře, takže kódy. Uvidíme. Tak vložíme do lepící. Takhle. Lavice a. Lícuje to a jedeme. Tak vidíme, na monitoru můžeme tisknout. Lepit, pardon. A jedeme dál. Hotovo. No super. Tak a podíváme se. Co tady vyjede? Jak si nám zalepila? Vypadá to dobře? No, jestli to nebude srovnané, tak to mě maminka vydědí. Super. Dívej. Tak. Paráda. Co mě čeká dál? Další fáze? To ještě povím, vlastně, co jsme tady vyrobili. Ty si ofrézovala hrany listů tiskových a slepila se polyuretanovým lepidlem. A takhle to máme hotovo, můžeme už dělat máme desky? Máme hotovo, ne. Desky můžeme dělat, ale toto musí zrát 8 hodin minimálně. Tak necháme to odpočívat, vrhneme se na desky, ale ještě předtím, já se s vámi totiž neloučím, ale teleportuju se sem, tohle je zámek Sychrov, nechám Míru a Zorku, ať mě uvedou a já jedu na to. Tak co víc k tomu říct, 7 hodin 26 minut, jedeme na výlet. A jak už bylo řečeno, na zámek Sychrov, těšte se na to.